Là, ni ponemos cosas. Tak, takže zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny zemědělce, všechny zemědělkyně, nevím, jak se to vyskloňuje, díky Peťovi za podporu dnešního streamu, takže na spáchané škody, OK. Takže díky vám všem, že jste přišli na dnešní stream, dneska máme takovou malou změnu a sice jedeme z mojí, řekněme, farmy hovězí, takže se podíváme ke mně na moji farmu. Ještě jednou díky Peťovi za podporu dnešního streamu. Zdravím Honzu Misára, Denise, Tondu Fischera, Filipa, Šílenýho, Blázna, Empowera, Jasný, Filip a další, Radka a další a další. Tak, takže začneme hnedka od začátku. Proč máme dneska tu změnu? Takže ten důvod je jednoduchý. Nechtěl bych o tom nějak moc mluvit, takže řeknu to jenom jako pár větama, jo, opravdu pár větama, a sice proto, že já svoji energii, kterou dávám do kanálu, tak chci věnovat těm, který to baví, kterým se to líbí a který mě podporují, a ne těm, kteří to nebaví nebo to bojkotují, takže vlastně to nemá ani smysl o nich mluvit. Na tom serveru došlo k nějaké spáchané škodě, OK, škoda se stala, vůbec, hele, dál bych to nezmiňoval, prostě stalo se, my jsme to samozřejmě úplně bez problému dokázali nahodit zpátky, takže to v tom nevidím žádný problém, ale byl to pro mě trošku takový impuls změnit tu farmu, takže jsme se rozhodli, že změníme pravidla na té farmě, to znamená, nebude to přístupný úplně všem, ale jenom těm, kterým my můžeme věřit. To je jedna věc, za druhé změníme mapu, takže bude tam jiná mapa. Radek od nás z Discordu si to vzal trošku na povel, takže to tam připravují s Peťou. No a předpokládám, že čtvrtek, pátek, možná sobota by měl naběhnout novej server, nová mapa s malinko jinýma pravidlama a budeme fungovat dál. Takže není to ale proto, že by nám někdo poškodil tu úrodu na tom poli, to určitě ne. Je to prostě proto, že já jsem si to nějak vyhodnotil, že tak, jak to uděláme teďka, to bude lepší. Jo?
Takže určitě to někdo, kdo tam projezdil kus nějakého pole, tak hele, vůbec, to nemá vliv na nějaké moje rozhodování. Takže to je jedna věc, díky Mělníkovi TV za podporu dnešního streamu, kámo, díky moc, díky moc. Takže to je jedna věc, no a jak jsem říkal, jakmile bude všechno připravené na ten nový server, na tom novém serveru, tak to rozjedeme. Všichni, kdo byste si chtěli stáhnout náš save z toho, z té farmy vepřové, tak bude to u nás na Discordu volně ke stažení, nejsou tam vůbec žádný mody, takže úplně bez problému si to můžete stáhnout, můžete si to otevřít u sebe ve hře, protože jak říkám, není tam ani jeden mod a můžete si pokračovat dál. My ten save samozřejmě máme a je dost možný, že se k němu časem zase vrátíme, jo? Ale moje časové důvody, prostě moje časové možnosti mě nedovolovaly úplně se věnovat té farmě tak, jak já bych si představoval, no, tak jsme se rozhodli pro nějakou změnu. Takže to je jenom tak v krátkosti, no a jak jsem říkal, my jsme tady u mě na farmě hovězí, máme takový malej soukromý mulťák, je tady se mnou Peťa, Radek a Daník, kteří mě dneska pomůžou, takže něco tady uděláme, něco tady poděláme, obděláme, sklidíme a tak dál. Takže čau kluci. A teďka už... Já se vypnu tady z tohoto a myslím si, že může mít na práci. Tak jak jsem říkal, hele hoši, tady je to ty prasata, to se dá nakrmit, Peťo. Doufám, že už jsem do toho pustil a hele, tam dole, Radku, na té louce je ještě seno, který se dá pozbírat, prosím tě. Ale já to nemám kam dát. Jo, je, ale mám plnej už vlek. No, já totiž asi budu muset udělat nějakou stodolu, to je jako prostě, já mám totiž tady toto úplně plný. A nevím, kam tu stodolu hernajs mám dát, tak počkej, já ještě postavím jednu stodolu, protože peníze... Přímo dát vedle, jak vedle tady. Jo, jenže tam ty bláho... Tak můžu to tam postavit, no, ale jak to bude vypadat, tyjo. A takový problém, a to je ten, že jak mám prostě 95% načítání, tak se mi to najednou absolutně sekne a prostě to vůbec nereaguje. Jak to? Hele, tak to musíš zkoušet, čověče. Hele, já to... No, já zkušel... mi takhle hoď, nebo jak chceš. Hele, já už vím, kam hodím. Tak, pokud by ti nevadilo no. To, tak by si tam dal dát mod, že by ten seník byl dvojnásobně větší. To tam je? Tady to není, ale já u sebe mám mod, jakože ten seník má 500 000 litrů. Jo, hele, já to udělám, počkej, já to udělám tady, já už to mám. Rostlina, tady udělám modelování, tady si udělám rovinu. Nebo tak. Se dá přepsat v souborech. Počkej, kde to tady mám narovnat, tyjo? Toto? Aha, tento pozemek nevlastním, nekecej. Tak to mě tam ani nepovolí postavit. Počkej, tak já musím někde vymyslet, kde ho... No tady v tomto... Já ty stromy nemůžu oddělat. Rozumíš, jo? To bych musel posekat. Tak to je teda jako nepříjemný, počkej. Ještě tady mrknu jinde. No nemám to vůbec kam postavit, tyjo. Tak mohl bych to dát jako tady. Hele, víš co, já to dám tady, ten seník, počkej. Tady to postavím, to je silo. Tak, hele, postavím si to tady. Úplně na pohodu. Zasahuje do jiného objektu, tak to mě asi nevadí. A... Tak, hele, mám to tady, tady to můžeš vysypat. Tady to můžeš vysypávat a já si to tady podle toho takhle udělám takovou cestičku a udělám to. Tak a hele, a co se dá teda ještě, jo, ten Daník se furt připravuje, připojuje, odpojuje. Tak a tady, hele. Tak, hele, já se za chvíli budu věnu... Já nevím. Co? Že nevím, že to funguje. Hele, musíš se připojit do té farmy, to seš, ne? Mm. A... Jo, jsem s hodně buglým terénem. Jo, no tak to možná... Já mám taky buglej, no. No, to asi s tím se nedá nic dělat, já nevím, proč se to tak buguje, baguje. Akorát, a pokud tady budu jezdit, tak to bude docela problém. Jako, jak to? Protože budu mít horskou dráhu. No, tak, jak to, tak to... Ten terén to je jako... Protože tady mám prostě... Já tady mám jen tak udělaný prostě díry do země. Jo, a vypadá hele. To, že tady Petr levituje. Jo. Hele, tady na té...
Na té, když tak, Daníku, můžeš si vzít, tam je ta sekačka, takovou sekačku velkou mám, a tady na té, kolem toho pole 36 se dá normálně posekat to, ta tráva. To by se mě hodilo ještě, kdybychom posekali tu trávu. Mám si zesílit sluchátka, můžu zkusit, ale už si je... Já to slyším ve svých sluchátkách dobře, takže to asi nebude to, co chci zesílovat. Sekačku z toho jsem vydal díky té síle, že jinak bych ji z toho nevydal. Ale já to tak taky nikdy vydávám. Úplně na pohodu jako. A tady potom, hele, Daníku, až budeš sekat, tak i kolem 37. tady je určitě taky další tráva, která se dá normálně posekat a já to pak budu balíkovat a hnedka to půjde k tomu. No, do bioplinky. No, no. Ale dobře, že to ještě stíháme. Tak, důvěřuješ mi dostatečně, abych se mohl připojit. Hele, já už tady momentálně dneska jsme se s klukoma tady domluvili na čtyřech a samozřejmě ten server dedikovaný v rámci té naší farmy bude pokračovat dál, stejně z něho budou bývat i ty streamy, jo, to se prostě nic nemění, jo. Akorát samozřejmě to nebude tak přístupný, jak to bylo přístupný teďka, aby se tam nějaký zhrzený fanoušek potom nemusel jako zbytečně na tom nějak jako vyžívat. Jo, to je jako celý, jak říkám, myslím si, že se vůbec nezaslouží, aby jsme se o něm tady bavili. No. Tak já nevím, já jsem asi úplně plný bugu, protože buď mám buglou texturu, nebo když tam ten rostl pokosu, tak to nehrátkuje. Hele, tak si to musíš nastavit, ne? Máš to správně ale nastavený? Já to mám ten ano, mám, já to mám ten rostl pokosu, což by mělo být to hrátkování. Tak počkej, já se tam jdu podívat, kde seš. Tak ukáž. Tak jedu schválně, co to bude dělat mě, jo? Furt to ukazuje. Ale jenom na jedné straně. Jako, počkej, tak to máš špatně nastavený. Kde se to nastavuje? A rozpr- počkej, to se musí zvednout. To se musí zvednout a... Pracovní režim, kontrol z pokos vlevo, pokos vpravo, široký rozptyl. A co teďka to bude dělat? No, tam byl ten rozptyl pokosu a to je to hladkování aspoň. Teďka to jede vlevo, ano. Tak to nevím, čověče, ale to by... Tak já mám asi hodně zabugovanou texturu. Ne, mě to, nedělalo ti to, ani mě to nedělá, jakoby, jo. A teďka? Teďka jedu teda znova. Tak to ukazuješ, že hladkuješ jenom na jedné straně. No teď dělám jenom na té pravé a mělo by to dělat ale jenom středu, no. Tak ještě jednou zkusím, pokus levo, široký rozptyl. No to nahrádkuje, to vím. Jo, to bude... Jo, z toho pokusu tu myslím je. Já, no ale to... Já si to taky myslel, on to nefunguje. Ale vyloženě to nedělá, no. Tak zkus to restartovat, asi to pomůže. Hele, víš co? Já si myslím, že to dělá, kámo. Hele, ono to dělá, my jsme blbci. 100% to dělá rozptyl pokusu. Hele. To dělá 100%, akorát to, co ty tady vidíš, no, tak to je nějaká zbylá tráva, která není po to, která není sklízená 100%, protože... No, to se mi teda úplně nezdá. Mně se to určitě... Když tady to je vyloženě prostě jako další chládek, je podle mě jako bugla textura spíš. No, ale jako určitě to ten jakoby dělá, jo, protože za mnou zůstává ten velkej... Je to zvláštní, ale hele, normálně bych to dělal. Myslím si, že to jako určitě ničemu nevadí. Je tu ještě jde tráva? Potřebuji trávu do té směsi. Tak, ty máš ještě něco dříve jo, hele, já si myslím, že je to tím, že tam bylo něco ještě pod tím posečený, takže... Tak. Já tam mám ten rozptyl pokosu a vůbec mi to neukazuje, jako že by to hladkovalo, to je možná moje bugla textura. Tak, já tady mám ještě něco, co se musím dodělat.
Tak, jak se jmenuje server? Hele, server se jmenuje Krobot, to není úplně tak jako problém. Dělá to ty brďo, nebo to musím zapnout? Kde je obracečka scéna? To je trávy. Hele, obracečka trávy a to, hele, to má být všecko, to nemusíš dělat na seno. To co, jestli chceš to, co on tam se bere, to všecko by měla být tráva, normálně zabalit hnedka. Sena mám, ty brďo, to co sklidil, tak už seno další nepotřebuju. Jo. Takže jestli tam je někde něco na obracení, jestli tam je to, tak nemohl z toho udělej... Nemohl by mě pršťa sekačka? Udělejte seka, normálně balíky. Toho, že to je zmulčovaný. Jo. Sena mám já tolik, že jako nevím, co s ním budu dělat. Dneska jsem jel přes Itálii a DLC a je to překrásný DLC. No tak, hele, Itálie je jako dobrá, no. Některé ty cesty jsou tam super. Já jsem teda dneska zapomněl vydat video z Eurotruck Simulatoru, tak ho dám zítra. Jsem trošku jako nevychytal. Jak se, jo, to už jsem říkal. Takže hele, jako pro ty, co přišli třeba malinko pozdějiš, tak mírem dneska mojí single mapu, jedem tady jenom ve čtyřech, já, Radek, Peťa, Daník, dneska to máme takovou jako jenom malou, malej multáček, protože kluci Radek s Petrem předělávají server, který bude fungovat někdy, hele, uvidíme, čtvrtek, pátek a potom se znova rozjede ten náš server. Jo, budem tam mít jinou mapu, pojedem trošku jinak a zase budou bývat normálně klasicky streamy ze serveru. No a vy, kdo byste si chtěli stáhnout tu farmu vepřovou, tak samozřejmě není problém, u nás na Discordu si bude od zítřka ten save normálně ke stažení, takže si to můžete vzít k sobě a sami si to, minimálně si to třeba prohlídnout a vyzkoušet. Jinak já vlastně, hele, Simon 8096, čau. Jinak já mám za sebou jakoby velký prodej věcí tady na této farmě. Na to se můžete zítra podívat, protože jsem prodal zboží za 400 tisíc, to, co jsem vyprodukoval. To znamená sýry, másla, chleby a další věci, tak jako bylo za to jako obrovský ranec, takže jsem i něco přikupoval a na to se můžete potom podívat zítra ve videu. Dávej. Tak, klidně ti na Discord pošlu Word dokument s mody, které používám v kombu. Hele, já jakoby s modama asi tam jako není žádný problém. A kvůli komu to je, hele, ani není potřeba vůbec jako o něm mluvit, takže to je vyřešený. Na Discordu ta zpráva je připnutá, můžeš se na tom sám podívat. Jo, já jsem ji tam včera připnul. Já jsem ji viděl, no, ale já říkám, jo. Ten člověk si ani nezaslouží, aby jsme o něm mluvili. To je úplně zbytečný. Já vím, hlavně nechápu jeho chování, protože to není tvoje povinnost. Ne, určitě to ani nerozebírejme už. Hele, to není plečka, to je motika. Já to tady vlastně, protože jsem se tady posunul dál, takže tady to ukazuje, že bych to měl dělat motikou, takže já traju nevlastním, já jsem si ji musel půjčit a tady to normálně vybírám motikou. To není plečka, že jo, to je jakoby vyloženě motika. Takže když se na to podívám, tak to tady... Co to je? Má takový ty brďo, takový žlutý ty, to je vlastně jediná motika, která je tam ve hře. Aspoň pokud já vím. Takže tak, takže já to tady jako vyloženě odpleveluju motikou. Jak dlouho bude trvat stream? Hele, stream trvá vždycky hodinu a půl, takže zhruba do půl osmé. A to není tráva ty brďo, to je tady nějaký... Ječmen pšenice nebo něco takového, jo, to není tráva. To je prostě jako, to bude pořádná úroda. Jinak ta tráva jako, to je největší práce, jako balikovat ty věci tady, to je největší práce, jako jo. Já to svoje pole, kolik má číslo schválně? 36.
tak to jenom nadělat tam ty balíky na tom poli, mě jako reálně od času zabere hodinu, tyjo. To je jako drsný. Viděl jsi ty fotky, co jsem posílal? Asi ne, jo, ty jsi neviděl. No, balíkoval jsem pole 6 hodin. No, to ti úplně, to, jako reálného času. Je reálného času, no. No, hele, já ti říkám, že já tady to svoje, a to je malý políčko, 36, tady dole, jenom to pole dělám prostě hodinu, jo. Takže si k tomu pustím písničky, rádio, jako v tom, v traktoru a jezdím. Hmm. Normálně klasický zemědělec, jo. No, hele, a pak to ještě, protože ta sekačka to sjede sama, že jo, to je v pohodě. Teda, protože já jsem si to dal jako pole, takže sekačka to sama sjede. Ale balíkovat a potom to sbírat, tak to musíš dělat sám a to je teda... Sbírání až tak hrozný není. No sbírání už potom ne, to už si potom jezdíš, to už jako potom odsejpá, no, to je pravda. Počkej, tady jedu špatně. Tak. A řeknu ti, že budu hádat, že tu 36 sekal pracovník, protože když se podíváš na mapku, tak tam kus vynechal. Jo, hele, víš proč? Ne. On ho tam vynechal proto, protože já jsem... To je šikmý a on to nedokáže. Ne, hele. Tam si myslím, že já jsem posunul čas a ono to ještě nebylo dosekaný nebo něco, takže ta tráva vlastně tam je jinak stará ta tráva. Proto on to tam neposekal. Jo. Já vím, že jakmile já nechám na tady tom pole, nechat pracovníka třeba sklízet, tak tam ten kus prostě vždycky vynechá. Hele, on s tím má problém samozřejmě, to jako by jo, ale já vím, že já když jsem to tam dělal, tak jsem nějak prostě posunul čas a ta tráva byla jinak stará. Tak a jinak Empower bude na zakládat soukromé konvoje v ETS ATS o víkendu odpoledne. Hele, určitě jo, určitě založ a dej tam, hoď nám tam odkazy na Discord. Za těch 6 hodin jsem udělal 320 balíků, jsem zabalil. 320 a těch 5500, jo? Litrů. Ne, těch malých. Těch malých, jo. No, jenže to já jsem si stáhnul ten balíkovač, co to balíkuje, aby se nemusel zastavovat. Jo. No, takhle, jenomže on jede jenom osmičkou. Tady ty jedou 12 a tam ten jede osmičkou, tak... Jedou 17 dokonce. Já si vás tady... No 17 a tam ten je 8. Já si vás tady trošku stoubím. Hele, já jsem totiž to... já jsem vlastně pak přišel na jednu věc. Dobře, a kam jako jsi to prodal těch 300 balíků? No, já mám ještě na pole furt. No, protože ono to vlastně jako je potom problém prodat. Já jsem zjistil, že oni už mě to v té... Hele, oni mi to v té blínce nechtěli prát. V tom ten obchodník se zvířaty to bere asi furt teda. Jenomže já jsem si to blbec navozil všecko k té bioplínce, že jo? Takže... No jo, když máš koupenou, tak se naplní, no. No ne, tak to já nemám, já jsem právě, že to patří tomu borci. Ono tam jde o to, že v podstatě oni to kupují do té jejich výroby. Jo. To má kapacitu 300 000 litrů. Takže musíš počkat, až se to zase pracuje a pak to můžeš prodat další. A to stejně je s bavlnou a prostě se vším jiným. Jo, přesně jak říkáš, oni vlastně i přestanou brát tu mouku, že jo, všecko do těch, případně do těch pekáren, jakoby, no. No ale tak, ale já jsem to, hele, to já jsem právě nevěděl, že jo? Takže já jsem si tam... Ale dá se normálně koupit jako prodejní bod v tom obchodě. Dá, no. V té výstavbě. Jo, jasně, no. To tam to budou brát furt, jo. Já jsem takhle řešil problém s vajíčkama, prostě místo toho, abych je nakládal, tak jsem se prostě tam poslal obchod, dal jsem tam ploty a sněžnou radlicí jsem to prostě nahrnul do toho obchodu. Hele, to mě taky napadlo, přesně jak říkáš ty, já jsem tam měl jako mraky těch balíků, tak jsem si říkal, jak to tam budu dávat, tak jedna varianta jsem si říkal, že si taky vezmu normálně tu radlici nebo ten bagra, budu to tam normálně prostě hrnout, no a pak jsem vyměkl blbec a nabíral jsem to na tu sběračku, na pomocí toho vozíku a vždycky jsem to tam vysypával, no ale jako práce, no, to je těžký, no, ale zase jako je pravda, že... Je, z jednoho toho vozíku bylo 40 tisíc, jo, a já jsem jich tam měl snad 7 nebo 8, jo. Takže to máš 320, jen toho vízne zase, jo, takže ta tráva teda opravdu je celkem dobrý výdělek, no. No, celkem, to slovo bych dal možná i pryč.
to je pořádnej, no. Jo, jo, jo. Či nechce vidět, kolik vyděláte z těch 300 balíků. Že mám pocit, že než to zpracujou, tak to bude trvat 400 let a vyděláte z toho několik milionů. Tak tam ne, je... tak já to odvezu k tomu obchodníkovi, ten to bude furt. Tak tam je otázka, jako hraješ jakoby tu obtížnost, že jo? Podle toho se vlastně odvíjí cena, za co to on vykupuje teda. A to, co my jsme hráli... Zase jsem jakože poměrně hodně, protože třeba plácnu prostě naftu, jakož mám mod, tak když jsem měl nízkou, tak se to prodávalo za 5 000. A když jsem měl tu vysokou, tak se to dávalo za 1500. Ano, ano, ten rozdíl v té ceně je jako obrovský, no. To máš pravdu. My jsme právě to, co jsme hráli na to, na té farmě vepřové, tak to byla ta nejnižší úroveň. A tam za to dávali prostě hrozně moc peněz. 134, myslím, za litr. No a mě tady, teď nechci kecat, mohl bych se podívat, dávají podstatně míň jako za ten litr. Jo, takže, počkejte, takže já zdravím... Dal jsem na sezonu, jo no tak to jako já jsem ještě na začátek, 2,5 milionu já zatím na sezonu ještě nedám. Zdravím Ondřeje Krutiše, Peťu Strouhalovou zdravím, doufám, že Peťo už máš odehranýho celého SnowRunnera, doufám, že už máš odehraný celý Prehistoric Kingdom. Zdravím Romana Nýra, doufám, že to říkám správně, jestli se to říká Roman Nýr. Bude možné hrát s vámi i přes PS4, hele, zatím nevím, jak to bude, uvidíme. No, já už to vím hned. No, ne, nebude. Nebude. Takže tam budou mody, které nepodporujou, jo, takže to nepůjde. Jako mapa by to podporovala, ale pár modů tam je, který ne, no. Jo, takže to nepůjde. To mám plán dávat za mody. Hele, to uvidíme, no, to asi tady nebudem řešit, to pak uvidíme, až to bude, no. Já normálně to dám do tý, normálně do složky a... Jasný, asi to může každý stáhnout, že jo. Tak já teda jsem to posekal a co mám teďka dělat? Tam, teď teprve je tam, no teprve, jaký blbý slovo, 16 modů a do těch 20 bych měl být max. Tak tam je, hele, vlastně... Tam jako co bude teda jedna změna na tom našem na té nové mapě, tak tam bude maximálně 8 lidí, že jo, nebudem tam už mít 12, protože to bylo zbytečně moc, to je za prvé. A co jsem chtěl říct, já tam je vlastně, mám pocit, že může být až 25 teda giga na těch modech, což samozřejmě je kravina, jo, ale ta velikost je tam jako obrovská. Jinak vlastně pro vás všechny, co třeba jenom byste to chtěli vědět, tak vlastně vždycky, když se vypne ten server, Ten server buď běží furt, to znamená, ta mapa je furt přístupná, ale nejede tam čas. Pokud tam není vůbec nikdo, tak tam nejede, já tady kecám a jedu kde. Tak nejede čas, ten čas jede jenom vždycky, když tam někdo je. A vždycky, když se ten server vypne, to znamená, když se jako stopne, tak se udělá automatická záloha, která tam je, takže potom vlastně tam je jako obrovské množství těch záloh a člověk se případně může vracet 1, 2, 3, 5 nebo i 10 dnů zpátky, jo, takže pokud se něco takového stane a objeví se tam nějaký záškodník, tak je to vždycky jenom ztráta jednoho toho dnu, určitě nikdy jako celého serveru. No, celého serveru ne, ale třeba když zrovna se to stalo teďka na tom serveru, tak tam byla záloha, kde ani nebyl ten nový kombajn. Takže určitě nebyla záloha stará no, jeden, dva dny. Hele, tak tam, hele, to už je jako jedno celkem, jo, ale takhle to jakoby probíhá, jo, už momentálně dneska, už bych to neřešil, no. Okay. A jako jich tam je víc, jako jo, samozřejmě tam se můžeme na to podívat, ale podle mě to bylo prostě z pátýho, jo, protože bylo to tak, bylo to z pátýho, ale to je jedno. Tak. Už nemá cenu řešit. Nemá. Já mám otázku, co můžu dělat, protože já mám dosekáno. Ale tady se někdo Radku, tady se někdo Radku ptá, jak se jmenuje ten tvůj mod na to balíkování, co jsi říkal. Jo. Čekačka, se podívám. No, podívej se. A když už tak chceš, tak to tam hodí jako do toho chatu, to tam napíš. To můžu poslat mu odkaz, ne? Jo, pošli, určitě. Tak, jinak Peťa Strouhalová to ještě všechno nemá odehraný, jenom abyste věděli, proč se ptám. Peťa Strouhalová to je dítě štěstěný, nebo ano, to je dítě štěstěný, protože ta teda jako už toho u nás na serveru vyhrála jako mraky.
Peťa Strouhalová už vybrala obrovské množství cen teda. Vlastně ale dělá jenom 125 balíky, ale můžeš jít jakoby furt, on to zabaluje automaticky. Hele, já teda nevím, tak bez další. Nevím, jak rychle vlastně jezdí teda jako... 17 jezdí tady ty. 17, jo, no. Tak hele, to máš praštěkou hoď teda, jo. Já nevím, co se mám vzít za traktor, jestli se mám vzít toho krystala, toho Zetora. No, podle toho na co, ale on má, myslím, 170 horsepower, koní. No, tak na sbírání balíku by to mělo stačit. Jo, určitě. A víš co, já si totiž myslím, Daníku, že tam u té... Já už tam někdo byl, už to, jo, ty jsi to odvezl, jo. Já totiž, ukáž, mrknu se tady, já totiž ještě jsou nějaký balíky, a nevím, jestli jsou už... Tady jsou ještě totiž nějaký balíky. No, on ten odkaz nejde skopírovat, jakoby rozkliknu rovno, musíte si ho skopírovat z toho chatu. Ono se to automaticky... Přemění na text, jo. No. Nejde jakoby rozkliknout. A jo. Ale už to tam... Už to tam někdo psal, jak se jmenuje. Hele, tak při nejhorším u nás na Discordu, že jo? To jako není problém se domluvit a tam ho získat, no. Tak, budou... já jsem úplně slepej, protože ten odvážeč na ty balíky nemůže najít. Hele, někde tam musí... On totiž byl původně u obchodu s prasat, u obchodníka. Někdo už ho dovezl z kluků. Já ho mám. No, tak on ho má... To byl právě zmatené, že jste mi říkali, ať jdu sbírat ty balíky. Hele, já jsem třeba úplně změnil ten systém toho hnojení teda, jako jo. Že teď to vlastně dělám tak, že pole předtím nahnojím, potom ho zaseju a tím, jak seju, tak ho vlastně po druhé hnojím a už to pak jako nejezdím teda. To je jako podstatně lepší, jsem přišel. Tak já to tady... Hele, doplečkuju. Jenom ten kousek, až to doplečkuju, tak můžem klidně vlastně... Peťa to nakrmil, že jo, ty krávy. Jo, jo. Tak můžem potom posunout čas a můžem to posouvat, no. Jako někde do nějaké lepší sezóny. Tak. Já ty balíky si potom dávat, kde nemáš tu slož. Hele, ty se balíky odvážejí, Peťo, hnedka odkládej, hnedka je můžeš prodávat obchodníkovi se zvířatama. Jo. Normálně hnedka, no počkej, ne, nemůžeš, protože oni nebudou zkysený, jo. Není, no, tak je vozky k obchodníkovi se zvířaty. Já je tam potom prodám. Hnedka. No počkej, to máš tady na tom poli a ještě směl. Tak, já tady jenom do chatu. Budou American Truck Simulator videa nebo speciální konvoje? Hele, videa určitě budou z American Truck Simulatoru. Honza Misár vlastně už, nebo Rasim, tak, kecám. Už dělá dokonce i nějaký zase mod na náš jako krobotácký skin na tahače, takže videa určitě budou s ATS. To je jako jednoznačně. Zdravím Karla Carlsona. Čau čau kamaráde, zdar. Tak já to tady ještě doufám, že to jedu. Je to nádherný. Mám problém se slepicemi, nechtějí mi produkovat vajíčka, tak si asi něčím naštoval, to nevím. Tak musí ho mít snad nějaký žrádlo, ne? Nemáš čelost mladý náhodou? Nebo můžeš mít mladý, no, to je pravda. To je dost možný, jakoby. Ježišmarja, jsem tady vždycky tak přepnu. Tak, už jenom kousek tady, toto dojedu. Hele, já jsem se vlastně slepic vzdál. Protože jsem si říkal, že podstatně jednodušší je určitě věnovat se jenom jedné nebo dvou nějakým věcem, než vlastně dělat jako všecko. To znamená krávy. No, takhle. Je to výdělečnější, ale jakmile toho děláš víc, tak je to prostě zajímavější a více reálný, protože v realitě neděláš dvě věci. No jo, ale je to strašně jakoby tady práce na to, že jsi na to sám. No jakoby, říkám, jo. Že to je zase mnohem pracnější. Je to prostě... A když to odpojilo, tak to mám konečně normálně načtený. Je to jakoby strašně moc práce, takže já... A pro nás začátečníky prostě ve hře je lepší teda postupně. Za mě osobní jediný mod, který je skoro nutný do hry stáhnout, tak je... Guidance Steering Alia GPS, jo. No, hele, tak to asi...
Já jsem to ještě neskoušel tu GPSku, takže... Já taky ne, jako... Jo, rozumím. To je úplně nejlepší věc, co může být v farmingu. Jo. Se prostě jenom zapneš, dáš tempomat a on si to jede rovně. Nemusíš to vůbec vydat, ten traktor. Jo, tak hele, to já si zase rád pohlídám, jako. Já teda asi půjdu odvíst to mlíko odkrát do toho. Hele, určitě, určitě můžeš, Daníku, určitě můžeš, no. Takže to je, toho tam je hodně a zároveň tam hodím trošku tak slámy. Já mám domotikovaný, takže to můžu vrátit zpátky, tu motiku. Tak jak to udělám? Zpět. Jasně, jasně. Tak, takže to mám, já se vracím zpátky na základnu. Slepice za stolik práce nedají. To jako jednoznačně. To určitě nedají. A musíš pro ně teda samozřejmě dělat to osivo. Jo, ale já jsem se... Osivo? No, pardon, jako obilí, jo, zrní, ale já jsem se prostě rozhodl, že to budu dělat teďka takhle, no, já jsem vlastně tady přistavil ještě jednu pekárnu, takže já už mám 3 pekárny a všechny ty 3 pekárny vlastně, jo, já se na to můžu podívat, já mám... Tak se rovnou kup i další mlékárnu, protože to mlíko nebude chtět zpracovávat. Hele, to asi jakoby až tak jako problém nebude. Ale tady mám v obě dvě ty pekárny plný úplně 64-64, mě už kam neměla kam odcházet ta mouka jako odsud, jo. Takže jsem pořídil další a v té je taky, to je, není 64, to je 31 000 litrů, jakoby, jo. A myslím si, že 64 je víc jak na rok, nechci úplně přehánět, ale že je to jakoby na dlouho, no, pro tu pekárnu. Alan, zdravím Alana. Mpower konečně splatil půjčku, výborný, ve farmingu. Já jsem ještě od půlky ledna, ale reálního ledna, myslím, doteď nepřejel rok ve farmingu, jako. Nepřejel jsem ho ještě. Ne. Ježiš, já tam mám tam tolik, že to prostě... Tak mám tam nastavený 4 dny. Jako měsíc, že je 4 dny a ještě jsem to prostě nepřejel. Jo, měsíc, že je 4 dny, jo. No tak to tam... No kolik tam máš polí teda? Kolik no, máš nevím. Pole? To jako obděláváš celou tu mapu nebo co? No, že no, to... Jo, no tak, hele, tak, jako určitě, jo, já neříkám, že ne, jo, ale tak ty jsi taky odehrál už... Díky, jo, já to neříkám, jo. Jako... Jo, já jako říkám, pro mě jsem měl tyho čas vůbec pochopit, jo, co a jak, jo, takže, ale, jeď. Tak jsem ti psal, mně se tady ta farma strašně líbí, jako úplně, hele, ideální. Já k tomu přistupuju hlavně, že je, jo, určitě, hele, já jsem, mě totiž někdo poslal, nějaký to stavění, tak já jsem to trošku postavil podle nějakého videa, co jsem jakoby viděl, jo, to jsem se jakoby inspiroval. To stavění je tady hrozně těžký, není to tak, jak třeba stavíš v Planet Zoo, protože tady se vlastně nedá nikdy nic vzít zpátky, že jo, to je jakoby hrozný, ale hele, já jsem si na to vlastně, to nebudu zazlívat, já jsem si na to vzal ten mod, na ty prachy, protože jinak bych jako vůbec nerozjel jako to farmaření, rozumíš, to já bych se v tom topil. Jo. Ale hele, mně se líbí tady ten mod, co sem přidává ty drobnosti, jakože tady to dřevo, jo, ty kolečka, tady ty parkovací místa a to pak je takový, vypadá trošku jako ještě jako přirozeněji, no. Ty jsem tam taky, myslím, zapnul na ten dedik, tady ty věci, taky potom musíme ještě s Petrem dodělat. Mně by se ty moje farmy taky líbily, ale já nevím, jak to mám prostě udělat na jezi tak, aby to bylo normálně hladký, aby to nebylo totálně hrbolatý. Mhm, hele, to se blbě dělá, to máš pravdu, jako jo, já to tady mám by taky jako někde hrbolatý. Jak vy to na tom serveru prostě děláte ty nájezdy? Hele, ale já jsem to tam měl taky na jako hrbolatý s těma prasatama, to je se jako to, a hlavně to stojí strašně moc peněz, když to vyrovnáváš teda ten terén, jako jo, to jsou jako... A já jsem si stáhnul mod jeden, že za to neplatíš nic. Jo? Já si taky myslím, že já taky nějaký takovej. Tak to mě přijde jako dobrý mod teda, jo, protože jako to vyrovnávání, já jsem vlastně točil to video o tom, o těch
Ano. Utratil jsi za to 200 tisíc. Za to vyrovnání. Přesně pola. Tak, no. Jako. To jako je neskutečný, to nechápeš, taky jo. Na tom štvalo strašně, tak jsem hleděl a našel jsem a funguje ten mod. Tak to je dobrý mod. Za kytky neplatíš za vyrovnávání, za stromy platíš, za takový ty větší věci, jo, ale za hele, tak to by mě nevadilo, protože jako kytky a to, stromy, toho si tam dáš pár, ale to vyrovnávání, to prostě, to mně přijde jako, že za to platit je jako, jednak se ti to prostě nepovede tak, jak chceš, jo, a druhak to nejde vrátit zpátky, takže to nikdy třeba vyrovnáš blbě, tak to chceš vrátit a on to chce po každý jako zaplatit, jo, tak kde jsme, jako kradu nebo co, takže to mně přijde jako to, co říkáš, tak to si teda potom ještě taky stáhnu ten mod, to mně přijde jako dobrý. Já ho zkusím najít. Teď jako pošlu toho chatu, ať se ho můžou... Jo, jo. Hele, a já můžu kluci posunout ten čas, že jo? Protože si myslím, že tady je všecko je. Takže já posouvám čas. Já si ho najdu. Někdo jste to neklepl? Ježiš, já si rady. Jo, počkej, já jsem to neklepl, já si jo, najdu. Klepni to, prosím tě. Tak. Tak, takže, ještě tady jednou, nechápu, proč se mě připočítává 229 euro za výrobní náklady. To jako nechápu, ale... Tady je to už mám ten mod. No hele, hoď to tam a hlavně mě opak hodí, že soukromé zprávy. Tady někde jdu vzít nějaký balík senádu, to tam dát těm... kravám. No, a to musíš zase dát... zase budou muset skopírovat, jako, protože mám to máme tolik. S vámi máme tolik, že s ní nevíme, co máme dělat, takže jo, to... Jo, hele, já to s vámi než, mám už dáme. Taky, jak říkáš, no. A vlastně... A prodává ty jako je poměrně zbytečný. Ale já mám pocit, že to seno, tu slámu tam těm kravám, ale můžeš dát jenom pomocí toho vozejku. Krmícího. No, to jsem teďka zjistil. No, že to ti jen tak nepůjde. No, ale... Tady to je, tak já jim vysypu to krmivo, co tady je. No, že on ještě plný ten vůz zase. No, ale to oni něco požrali, takže to půjde určitě dát jim. Tak, já se mrknu, co je v kalendáři, no hele nic, takže tady... Já se bojím, že jim to nevyjde celý, protože podle mě toho nesežrali až tolik. Je ještě jinde tráva než tady u té 37. Mrknu do mapy, na 36. ještě je minimálně... To tam sekal daník, tak nevím, no, jestli je to... No, je to tam obětý. A je to pozbíraný? Zbalíkovaný, nevím, jestli to jo, je. Jo, tak tam se to dá ještě taky určitě, ukáž, já tam běhnu zkrátkou. Někdo se tady psal, kdy bude save z toho serveru na Discordu, určitě zítra to tam dáme, jo, takže zítra se tam objeví, je to jenom otázka prostě napsat zprávu, dát ho tam, jo, je to malý, já teď nechci kecat, jak to, kolik to má ten save. Mývají okolo 5 MB. Jo, je to malinký, takže to normálně hodíme na ten server a budete si to tam moc stáhnout, jako. To děláš, že můžeš upravovat terén technikou, normálně vezmeš čelní nakladač a děláš díry do země lžící, to slyším poprvé, jo? Je podle mě nějaký ten terrafarm, že to je v podstatě něco, že můžeš dělat díry kdekoliv na mapě. No, to je takový, jo. No, že já včera ten rybník, jo. To byla díra až do... Až někam. Hele, ale tady to je, čověče, tady to snad není vůbec posekaný. Není vůbec, teď stojím. Ale hele, to co nic. Ty stojíš, tak počkej, já vlezu do té sekačky. To se bude jak dát... Máš ještě řádky, ale... No, někde tam asi jsou, hele. No a ty tam... řádky tam už to... Jo, tak dívej se, já mám... V 19. v tom seasonu, jak byl ten mod na to roční období, tak tam ta tráva vždycky přes zimu schnila a jakoby zmizela. Což tady nezmizí. Ne. Hele, hlavně teda... No. Sláma z polívan normálně zmizela přes zimu. To by dávalo prostě smysl, nechnil. Že jo? No. Jo, tady jsou ještě teda na sběr nějaký ty, jo, tam jsou ještě ty balíky. Peťa to tam bere, jo? Jo. Tak to jsem se asi nevešel. Máme tady dalšího New Hollanda ve slově.
Mají, jo. No, hele, to sekačka, to je hele, mě nevím, vlastně nevím. Ty čtyři traktory jako úplně stačí, jo, že jo? Tak, ukáž. A jakmile jsme tady čtyři. Jo, tak já i když jsem tady sám, tak vlastně oni furt dělají, že jo, to tady furt ti brigádnici, ale... Jo, tady vidím před sebou nějaký ten. Vidím před sebou nějaký balík, ten tam budu muset ještě odhodit. Jo, a to jsem ti ještě chtěl říct, ty žlutý otazníky, co máš na farmě, no. Tak jdou vypnout. A co to je vůbec ty žlutý otazníky? No tam máš jako výukový body, a když jo, tomu přijdeš... Počkej, já tady musím zastavit. Tak to si vypnu, no, jo. Napovídat. A jo, no tak, hele, tak oni mi jako nějak nevadí, jo, že jo. Napovídat, ty už si můžeš od toho chvít i na dálku. Hele, tady se někdo ptá do chatu, přesto voláme, my jsme vlastně spojeni přes Discord, my jedeme přes Discord, takže my jsme u nás na Discordovém serveru a přesto jedeme, nevyužíváme ten chat v té hře. To je asi všechno. To se můžeme domluvit na ten Discord, tak ten Discord je jako kvalitnější na zvuk. Tak hlavně je dobrý v tom, že když vypadneš z té hry, tak furt jako se slyšíme, že jo, když to, když já se přepnu z toho Discordu do, teda z toho farmingu do jiného okna během toho streamingu, tak už vlastně neslyším, co kdo říká. Takže to mně jako přijde lepší ten chat přes ten Discord. A ještě se to vždycky zminimalizuje, to je taky strašný, když jako klikneš na druhou obrazovku, tak mi se to vždycky zminimalizuje. No, mě taky, mě to jako vždycky... Co, jako ten farming? Zmizí a najednou už neslyším. Hele, to mě nedělá, jakoby teda, jo. Když mám jako teď jsem ve hře a kliknu na druhý monitor, tak mi ta hra se zminimalizuje do toho, do... Já totiž jako nemůžu, hele, já totiž nemůžu kliknout do jiného okna, já musím jít přes Alt Tab, jo. Aha. Já určitě nemůžu kliknout jako do jiného okna. No takže tam SSC a normálně vidím myš, tak můžu přejíždět na druhý monitor a když kliknu na druhý monitor, jo, tak to já můžu taky, no, tak to máš pravdu, tak to já můžu taky. A schválně to teda zkusím. Ne, mně se to neminimalizuje. Mně se to neminimalizuje. Bych to zdal, kde se to nastavuje, protože to mě už... No, tak to ti neřeknu, protože nevím. Tak, tady někdo píše, že ten mrod po upravování terénu ve FS2 ve Free je Free Landscaping Tool. Já se na to hele potom podívám, protože to mně přijde jako... Jo, mě by tam už jsem tam posílal jo, do toho. Mně to přijde a jako... A to by ho pošlu do toho, do jo, soupinu, jo. Chtěl jsem se tě zeptat, proč nesekáš tu trávu kolem pole. No, protože jsem to říkal, já... Menší výnos. No ne, no hlavně já než posekám tu trávu jenom tady na tomto sám, jo, na té 36, tak mám tolik práce, že se mě dělá z té trávy špatně a dokola už to vůbec nedělám, jo. A mám toho jakoby dost té trávy, já vlastně jsem najezdil tu jímku pro ty krávy, co tam mám, tu siláž, tak tam mám jako mraky, mám tam ještě nějaký schovaný a myslím si, že celý tento rok do příštího listopadu budu dělat jenom balíky na siláž, který budu prodávat. A tady je teda vidět, jaký je rozdíl mezi tou trávou, no. Ale hele, v pohodě, jedem. No a tady ta sekačka je super teda, jo. To je jako paráda, sice to stojí teda obrovský hrachy, ale jako parádně to seká. Levnější by byla jako ta klasit prostě koupit jako toho Cuttingera, ale zase ta manipulace s tím horší, protože musíš furt prostě kečkem pojíždět testovat. No hele, toto je dobrý. No a nebo si jde v nastavení nastavit, že třeba na klávesu nějakou si nastavíš, že se ti oboje dvoje zvednou na jednou, nebo se ti oboje dvoje zvednou zapnou. Aha. A to je nastavit nastavení. No tady mě taky chvíli trvalo, než jsem se já tady s tou sekačkou jako naučil jezdit, jo. Tak prosím tě, jak jsem připojený na tvůj server na Discord, ale nevím, jak sehnat heslo, pomůžeš mít, hele, napiš mi do soukromé zprávy na Discordu. Hele, tady někdo píše, že ta minimalizace jde vypnout, my nevíme vlastně jak, ale je asi nějak... Jo, tak ať mi napíše jak, protože už mě to začíná deptat.
Ale to jsi asi někde musel vypnout, protože já jsem nic nevypínal a nedělá mě to. Já si tam určitě nic nepřepínal. Hele, nevím, já to teda nedělá, no. Co teda mě štve, a to teďka mě vlastně nefunguje, já už jsem se to nevracel napravat, že se nuluje, že se tam furt nastavuje na tom volantu prostě těch 14% na tu vůli. Jo? Ve farmingu. No, takže teďka prostě mě takhle ten volant nejako nereaguje, no. A vždycky tam musím jít a zapnout to na tu jedničku, nebo na nulu. Ale občas se mě to vypne, občas ne, jakoby. A ty ho nevypojuje z počítače, ne? Ten volant? Jo. No, vypojuje. On se to vždycky restartuje, když ho vypneš z elektriky a vypneš ho z počítače. Oboje od dvojeho. Tak se to vždycky restartuje. No tak to já právě, nechci, aby mě tady kurák furt jako jel na, na tu elektriku, že jo, protože já, takže ho jakoby vypínám, jo. Tak to se na to zaměřím teda. Já by zajímalo, poprvé, když to chceš koupit naftu do té nádrže, tak 1000 litrů stojí 1370 euro. A když se podívám na cenu nafty, tak na čerpací stanici se to prodává za 125 euro, 1000 litrů. A tam v té nádrži? 175. To je možná, i s adblučkem, víš? Ale on je iMod, ten má tu adblučku. Jo, je. No tady by mělo být taky, akorát, že ho jakoby nevidím. No, ale jako při iMod, že tam přímo ta adblučku musí tankovat. Protože když jsem se koukal do toho do souboru u jednoho traktoru, co tady je v té hře, tak tam bylo, že DAF je nádrž na nějaký litry, a benzín, nafta je na nějaký litr, takže tady DAF jakoby je, ale my ho nevidíme. No, já mám mod, jako vyloženě. Jakože myslíš, že teprve bude, jo, třeba? No on jako tady je, ale my ho nevidíme, on se tankuje i s tou naftou, když tankuješ. Jo, takhle. Tak, počkat, já to tady někdo zkusím. Tak, dobrý. Zvedání a zapínání obou jednotek na traktoru jde pomocí kontrol VB. Jo. Já mám na mých 30 plus skleníků upravenou cisternu s kapacitou. No hele, já jsem to dělal ty skleníky tenkrát jenom, že jsem to chtěl vyzkoušet. Ale jako pojít ty skleníky vodou, to byl taky jako teda porod. Ctrl X, ukáž. Ty nemáš ten ale... Jo, funguje to taky. To se ti složí. On to funguje jenom na tom, když máš vepředu sekačku a vzadu sekačku, jako na traktoru. Ale Ctrl V už jako nefunguje. No, protože tady to bere jako jednu sekačku. Jo, a ono to... Jo. Ono to chvíli teda trvá, než to jako ty zadní nebo ty boční si jedou dolů, to nechápu. Ale dobrý. A jezdím s ním jak ožralej teda. Já jsem si zase udělal jedno pravidlo a neposouvám ten čas teda. Mám to furt na tu dvojku a buď to stihnu nebo nestihnu. Někdo mě to psal kdysi do nějakých komentářů a přišlo mě to jako super takový pravidlo. Že se s tím vlastně nestresuje a má tam, on tam měl ten Fanda nějaký jiný číslo a říkal, že prostě buď to stihne zmulčovat, nebo buď to stihne spohnojit, nebo nestihne, to mě přišlo jako dobrý. Takže já jsem si řekl, že tady budu mít dvojku a to měnit nebudu. A on je to dost času, jakoby. I když dělám teda ty balíky trávy, tak někdy to zabere. Ježišmarja, teď to tady vezmu takhle. Tak, trošku si tady odpočíne. No, hele, jako jedu s ním jak ožralý trošku, no. To má vám by pravdu. Ale to je tím, hele, víš co, jako je dobrý, že já to tady mám na co svést. Já řeknu, že koukám do toho chatu a je to vyřešený. A navíc jsem si neupravil tu vůli v tom, no, jako... Hele, to je dobrý, člověče. Na tom volantu. Protože
tak já jsem zpátky, akorát mám tady akrobata teďka ještě otázku, co můžu dělat. Hele, můžeš tady jít místo mě sekat tu trávu, já z toho vyskočím, můžeš pokračovat, prosím tě. Máš tam v soukromu, co ten jít. Tak, můžeš jet, okej. Okay. Tak, já vyskočím tady. Kaž mrknu k těm kravám. Tady píše Adoy. Jestli mě slyšíš Adoy, tak mi po... jaký mod? Já už jsem posílal dva, tak mi napíš do soukromky, jaký bys si chtěl. Ale jako robote, já no. Jsem na tom nocela podobně jak ty, protože já jsem taky jedu jak ožeralej. No hele, tak to je, to prostě tak je, no. Tak, ukáž, mrkneme na to, hele, krávy jsou nažraný jak hrom. Ty máš výmluvu, čet, jo, já mám výmluvu. Já mám výmluvu, přesně tak. To není výmluva, to je fakt. Tak, toto jede. A no, tady, hele, tady už mi došla jako veškerá mouka, takže teď už se bude dělat jenom ten chleba, jakoby. Sýry, másla, no, hele, tady je mlíka 70 tisíc, to je jako, vzhledem k tomu, že je to 3600 za měsíc. Jo, takže to je nějakých 30-40 tisíc litrů. A jako, krobote, jestli si myslíš, že tady toho vyrábíš tolik, že byste z toho zbláznil. Na Nostradu, který je majitel firmy, kde dělají krmní směsi a tam vyrobí 3000 tun krmní směsi za měsíc. No vidíš, já mám 3000, kolik jsi říkal? 3000 tun za měsíc. No to já nevím, kolik je to tady v těch litrech. To já taky nevím, ale vím, že to je i tak hodně. Hele, já mám tady v tom té siláže 267 tisíc litrů. To já si myslím, že mám na celou zimu. Jako na celý rok, jako. Jo. Plus mám tady ty balíky, jo, který teda mám do zásoby náhodou něco. To je prostě taky na dlouho. Takže všecku tu trávu, co tady je dole, jo, tak to je, hele, tady je prostě celá tráva znova na posekání, jo. To si z toho úplně potento. Celý balík. Přiletěl někde z vesmíru. Hele, ještě mě řekni jednu věc, Radku. Proč? Proč v tom obchodě? Já se tam schválně půjdu podívat teďka. No teď to tam, proč tam někdy mám ty balíky té slámy? Nevíš? Teď je tam nemám. Když se dívám na některé ty věci. Tak tam někdy jsou, no, oni to v tom páči prej jako opravili, ale neopravili nic. Já no tam teď... taky mívám, oni jdou resetovat, takže tam jít nebudeš, ale oni se ti smažou všechny balíky na mapě. Takže to jedině potom, kdybych si všechny balíky jakoby zpracoval, jo. Tak potom by se to dalo jako resetovat. No a tam na to je jedna složka, jako v tom saveu, no. Přímo jako balíky. A jo. No a ty tu složku musíš jakoby vymazat a oni se ti vymažou jakoby všude ty balíky. A jo. Jak na mapě, tak v krámě. A jo, no tak tohle všude. Nepotřebuju. To mě v tom krámě zase tak nevadilo, tak já jsem myslel, že to třeba nějak jednoduše, ale... uděláš video z Hunter ta Avaroa, no hele, tak momentálně to neplánuju, teď jsem se vrhl do té savany. Udělám určitě ještě video ze savany, udělám nějaký mapy ze savany. Tak, tady toto vito. Tak, teď nezjistím, kde se to mění, to nastavení, protože teď nemám druhý monitor. OK. No, tak teď jsem asi druhý monitor nemám. Tak. Hele, bude tam ještě něco, já jsem teď odvozil další mlíko. Jo, Adoy, tak já ti to potom pošlu, já ti to můžu poslat vlastně hned. Peťo, ty sbíráš ty balíky, nebo teda ty... Jo. Tady si nejsou jistý, že se tam ještě něco nabere. Já jsem představte, já jsem v singlu měl na 36. kukuřici. No. Až na to, že já jsem ji nesklízel, já jsem se ho dělal sláž do jámy. Jo. Ta jáma byla v bioplince, protože jsem měl bioplinku. Takže... Ty vám tady, jak dlouho jsem to po 50 tisících, jak daleko jsem to vozil. Petře. Jak dlouho,
Já tady jo, mám ještě, mi to povídej. Já tady mám ještě jeden traktor, který bych chtěl zrenovovat, jako. Zatím tady stojí, ale ještě z toho udělám pěknou parádu. Se mně líbí. Takovej, to je z toho modu na ty doplňky, ten je dobrý tam ten traktor. Teda ten kombajn, pardon. Krobote, napsal jsem ti na Discord, co to heslo. No tak hele, já teď určitě na žádný Discord nejdu, protože teď hraju tady a náš server stejně pojede až pátek, sobota. Takže momentálně, hele, ten server jako jede, ale jenom proto, že tam kluci něco přidělávají, takže až to bude, až chystají novou mapu, až to bude hotový, připravený, tak dáme samozřejmě veřejnou zprávu na Discordu, dáme nějaký pravidla a zase budeme dál hrát na mulťáky normálně na tom dedikovaném serveru. To normálně bude dál zase fungovat, jenom tam bude prostě jiná mapa. Já nevím, co je teďka za den, protože jako jsem z Brna a mám prázdniny, ale sleduju rozvrh, tak absolutně nevím, co je za den. Jo, tak to chápu. Já dneska máš středu. Dneska je středa. Takže zítra už by to fungovat mohlo. No, zítra nebo v pátek, uvidíme, jak to půjde. Jo. Uvidíme, jak nám to půjde rychle udělat, jak to tam mapa. Jo, ono není kam spěchat. Jako ona farma už je jakoby udělaná, ale ono tam není jakoby jediný pole, tak všechny musíme s Petrem vytvořit. Nejdřív. Jo, že to musíš celý povorat, jo. No, no tak my tam máme ten mod za jo, play, jo, jak jo. Můžeš s těma disk, no ty máš taky za play. S těma diskama, jak můžeš. Já ho mám ho tady, ale nemám ho myslím za play, no, ale mám ho tady, jak říkáš. No. Já taky mám, jako, že jsem si že to může dělat kultivátorem. Že jako dělat to pluhem, to... To je nadlouho. Pokud já mám něco dělat pluhem, tak mám namodovaný, který má rozpětí 9 metrů, nebo 6, nebo 9. A je to v podstatě, že to tam napneš, není to jako, že to táhneš. No, tady jde přepsat úplně všechno skoro, že balíkovač bude mít třeba 30 metrů sběrací tu. No, tady jde všechno, no. No, je pravda, jako, že tady jde všechno, protože třeba silážní vůz. Ty kapacity všeho jdou taky úplně. Kapacita je taky úplně změnit jak fik. No já nevím kde a bojím se, že je to nějak doktauze. To taky úplně, to potom můžu klidně ukázat. Hele, já radši já potom problém, je jako problém v tom, mulťáku. V tom mulťáku je takový problém, že ty tam naplníš to, co máš jakoby normálně přepsaný, takže já mám třeba lžíci na 4500. Ale vy máte jenom na 2500, takže já ji naložím na to svoje, na to 4,5. A když potom vy tam sednete do toho traktoru, tak vidíte, že je naplněno ta lžíce na 250% třeba. A jo. Se to jakoby... Jo, to je jak někdo posílal někdo, že má, nebo kdo to byl, že má asi 200% v tom balíkovači na krobotové farmě. No, to jsem byl já, no. Ale to, jako, to byl bug, ale no. Jo, jo, protože tam to nešlo přepisovat. Já jsem ještě nepřišel jak třeba do vleku, který nepodporuje vápno, jak do něj dát vápno. A to jsem ještě nepřišel, jak to přepsat. No to... Protože tam někdo tam psal, že může dát do kombajnu vápno třeba, nebo do kombajnu může dát pšenici. Hnůj, jo, tam je hnůj, no. No to jsem ještě nepřišel. To jsem ještě nepřišel, jak to přepsat. A nevím, to jako bude jako přečerpávat, jako že to tam nalije na zem, pak to to udlíš tou sebe a jako načerpá to a zase to vyleje tou tím. Ne, takhle jsme třeba na mý farmě řešili s tím, s Petrem, jak sebrat brambory ze země. To prostě nepodporuje nic, tak jsem přemýšlel, jestli ten sbírací vůz na řepu, jestli jde přepsat i na brambory. A nikdy jsem to nenašel. Ne. Hele, ty teda do toho už jako vyloženě jako rypeš těm borcům, že? Tak, hele, já jsem tady vzal zakázku. No, mám se to vždycky každou aktualizací všechno aktualizuje, takže to zase musím mít přepsat. A jo. Hele, já jsem tady vzal zakázku, ať to je trošku zajímavý na bavlnu. Tak, jdu na to. Hodně štěstí. Tady, a je to kousek, ty brďo. Já jsem to kdysi sklízel na tom...
Tak to budeš klízet 40 let, ale jako to pole není úplně malý, máš rozpětí 6 metrů. Já mám namodovaný, mám 11,4 jo, tam taky namodovaný. Je. A taky to, a tamto pole jsem dělal půl hodiny a to jsem to měl skoro dvakrát větší. Hele, jdu do toho. Tak. A pokud to chceš vydělat, tak kup tu chladu. Ne, ne, já jsem to jenom tady, aby to bylo zajímavý, rozumíš? No, ale vím, že jsem na takhle hra na těch polipích, nebo prostě na těch, co to není jako vložně rovný a mají takovýhle tvar, tak mě se to teda sklízí docela dobře. Tady toto kolo si jednou koupím, až budu mít další peníze, 43. On je to teda jako hra, je to takový blbej tvár, ale no. Ale oni tak ty pole asi vypadají, že jo? Hlavně pro no. Pracovníky, to 43 a 44 jsou jako blbý tvary. Ale jako aspoň něco, protože jako ne všichni mají kamarády, který tu hru taky mají a budou jim jistě pomáhat. Když hoba z mých kamarádů, tak tuhle hru nemá nikdo. Ježišmarja. Tak přitom se toho prodalo už miliony. Mm-hmm. To je teď nejhranější hra, nebo ne úplně, možná i v topu je. To nevím, to jsem se nedíval, hele. Hele, jako třeba na Steamu jsou v topu úplně jako hry, které já bych nikdy netypl, jo. No, třeba přesně ten, tak. No, třeba ty fotbal manažery jsou jako obrovsky hraný, jo. To mě jako překvapilo. Kromě... No, já že prý z FIFA a všech těch her, nebo sportovních her, tak prostě byly odstraněny ruský týmy. Jo. Ale tady na tu hru byly i po Praze vyvěšený billboardy. Jo, takže... na farming. No. Hele, tak asi u nás se to jako v Evropě hraje o, hodně. Je, jde, Karyho, je planý billboard někde. Se znáte youtubera s Jarem Karyho. Jo, toto, nebo třeba ty Eurotrucky, že jo, tak to se jako u nás hraje hodně. Já si myslím, že třeba v Německu tady ten farming musí valit prostě, to musí být obrovsky populární. A já vývojáři jsou ze Švýcarska, myslím. Jo, jsou to Švýcaři. Hele, já jsem přemýšlel jeden týden, jak jsou ty akce na Steamu, tak že tam byly ty malý, ty starý farmingy, já nevím, teď abych nekecal, jestli 13 nebo někdy, jako prostě už obkoleně archaický, jo, tak jsem si říkal, to tam bylo třeba za 4 eura, jo, tak už jsem si říkal, hele, koupím to a podívám se, jak to vlastně tenkrát teda vypadalo, jo, že by mě to zajímalo a příště, až to tam bude ta sleva, tak... Tak tě můžu poslat video, kde by v podstatě, že se to jmenuje jako Evolution Farming Simulator. Hele jo, ale já si to, hele, já si to jako vyloženě koupím a podívám se na to, já mám vlastně i ten Eurotrack Simulator jedničku. Jo, nebo jako Eurotrack Simulator jako ještě tenkrát neměl číslo. No, tak to je prostě, je to starý, no, je to tam vidět, no. Já ano, už když jsem byl před pár dněma v 17, tak už je to jako, co říct, no. A já jsem vlastně tak v té... Tak tam ten pokrok vidět, no. No, já jsem v tom simulátoru, v tom Eurotrack Simulatoru jel nějakou tu zakázku, a to je prostě úplně jako nebe a rudy, jako, jo. SCS mají dost hezký kancly, no. Oni se vlastně někdy během covidu jako stěhovali, že jo. Já vím, že oni měli na těch svých stránkách video, že otvírají ty nový kancle. A mají to, oni to mají, tak oni jsou v Brně, mají to tady přesně vím kde. Takže oni jsou vlastně tady u nás kousek, no. No, ode mě taky kousek. No jo, tak když si máš prázdniny, tak musíš být tady v Jihomoravském kraji. Jsem v Pardubickém. Jo? A tam mají taky prázdniny? Ne, takže jsem u babičky. A jo? Tak to bylo dobrý. Opravdě bylo zvláštní jsem jako tahat počítač a všechno tu techniku. A tahal jsi to tam jako i počítač, jo? Jo. Protože jinak bych teďka nehrál. A jo, tak třeba u dědy to... na počítaču. No,
ty mají počítače několik let starý, jako ty tam mají 4 GB RAM. To je jako to, co zabere celá ta hra. A nebo to nové, když já mám jo. Jo, to nový to. Díval ses na to, Peťo, včera? Jo. Já jsem se taky díval na to, jak to hráli, no. Jo, a asi to může být zajímavý, jako pro lidi, teď co se stojí. Hra si bere 10. 10 giga? Giga RAM, no. RAM, od RAMek, no. Já se jdu podívat z práce. No, teď se jdu taky podívat, kolik mě to bere, schválně. To bere 9,5, 9,8, něco takovýho. Tak, mě to teďka počkej. Jako bere 1,6 GB, no, ale jako... Rame. Řekl bych, že to bere... Ramek, ne RAM. Řekl bych, že to bere víc elektriky, než RAMky. Je, už je ho zpracovalo velmi nízké, velmi no, nízké to bere a jenom, farming simulator velmi vysoké. Mě to bere jenom, ukáž, jenom 3,5. Mě to bralo, když jsem se díval 1,6 giga. Mě to bere 3,5? Já se taky podívám zprávce. Mě bere ve zprávci 3,5, nebo ano, 3,5 mega. 10% mě to bere z procesoru. A 3,5 mega mě to bere vlastně z 3,5 giga, pardon, mě to bere z těch. A paměť mi to bere... To je ono, ne, paměť. Ne. Je to paměť. Paměť, ano, paměť. Paměť, tak mám počka, paměť počka, tam 1,5 giga. Tak ti to bere to mi nevychádza. Ono to bere 0%. Procesor mi to bere 15%. No, tak to je podle toho, jaký má kdo procesor, že jo? Vlastně ty procenta jsou do, jako nesmírat. Dopad na energii je velmi vysoké. Jo, to já mám taky, no. Já taky záleží, jestli máš puštěnou jenom hru, anebo něco dalšího. Jo, jo, hele, jasně, přesně tak. Já tam mám ještě počítač, ale jestli tam mám ještě ten stream a tak dál, no, tak to no. Zabere víc. Jo. A já mám dobrý počítač, ale minule jsem zkoušel to, pustit dvě 8K videa jako na tom počítači a jenže mi to nedával internet, takže počítač by to dával, ale internet ne. Jo, ne. Já mám jakoby internet vlastně... Internet dával jenom dvě 4K videa, ne 8K, 4K. Jo. Sledoval dvě videa najednou. Ne, musel. To víš. Já jsem to zkoušel, já jsem nesledoval. Jo, tak mě by to jakoby dál, že jo, ale... Jo, tak to by určitě. Jo. Ale já to vlastně ani asi nepoznám, jestli si dívám na 4K. Nevím, jo. Možná některé ty filmy na tom ale Netflixu jsou ve 4K, jsou ale jako vlastně to ani nevím, jestli ne. To poznám, no. Největší rozdíly jsou do toho Full HD, jakmile máš Full HD, jo, hele. A budeš mít něco víc, tak už to skoro hele, poznáš. Já jsem měl, hele, já jsem měl FPS. Doma, já jsem hrál furt na Full HD, jo, a potom jsem si řekl, že si koupím jako 4K monitor, jo, jsem si říkal, že si ho koupím, tak jsem si ho normálně, jak jsem streamoval, jak jsem byl youtuber, tak jsem si koupil 4K video, monitor, měl jsem ho tady doma. A ten rozdíl teda jako byl obrovský. To teda musím říct, že jako proti klasickému Full HD ten rozdíl v kvalitě, nebo byl prostě velikánský. Jenomže mě... Já nevím, jak to mám popsat, ale mě já to, nemám to Full HD, on mám to 440p. Mě to nešlo, mě to nešlo dát na stojany, tak jsem to potom vrátil, ten monitor, a hrál jsem dál na těch 1920. Ono to určitě stačí, jo. A potom jsem se dostal teda tady k tomu monitoru, co teďka mám, a tam hraju jakoby ve 2K. A když už teda kdykoliv se vrátím z nějakého důvodu ke hraní ve Full HD, tak to je prostě poznat, no. Ten rozdíl je jako obrovský. Jo, to bych vám určitě přál, už jenom v tom 2K je to prostě jako úplně jiný. A mě to teda ještě samozřejmě ale jede na těch 140 Hz jakoby, no. Já mám 165 Hz monitor. No. To je taky jakoby vidět, no. To už asi ani není využitelný, ne, z těch 165, to už musíš mít grafiku jako kráva. Hele, jako rozdíl oproti normálním tam podle mě jakoby, hele. Tu máš tu samou, akorát, že ty si máš super nebo ne. Já taky nemám super. Hele, když to nevíš, samou. Ale, když to nevíš, tak to... Když to nevíš, tak to ale nepoznáš, že nejdeš na 60, že nejdeš třeba na 120 a že jdeš jenom na 60. To jako, ale frekvenci jakoby nepoznáš, když to nevíš. To vím. Já jsem měl 144 nastavených tady
a jel jsem a pak se mě to nějak vyplo a třeba 3 měsíce jsem jel normálně na 60. Vůbec mě to prostě nenapadlo. Jo. Až pak jsem a si toho všiml. A mezi 60 a 30 už je velký rozdíl. To jo, to jako jo. To neříkám, ale... Když máš na 60, tak už to skoro poznat není. Ten rozdíl, jak máš na 60. Když mě jako vyjde zvláštní, že když jsem si dělal do toho správce úloh, tak mi to nebralo, mi to bralo 0% z grafické karty. No, a ono to tam někdy asi přeskočí. Ale to bylo jako trvalé. Jo. Ano, že jsem nabil chyba 25 sekund. Mně taky. Hele, to tady ve mně dělá tam jako mě, balíky, tam jo, mě, ten. Ty balíky. Tam je v těch správcích úlog asi něco zamčí, nebo to taky ukazuje, co si to bude z grafárny nula. Počkej, já tady musím někde zapnout. Vylož nedokončený balík, automatické spuštění, to tady. Já nevím, ale vím, že mám dosekáno. Dobrý je to, že prostě, jsou u babičky. Aha, to teprve vznikne. No je dobrý, že i když jsem u babičky, tak jsem sebou vzal rameno a mikrofon, takže ten zvuk by nemusel být až tak. Tak Honza píše, že má spuštěný Discord, YouTube, Steam a bere mu 6,5 GB RAM. No já, my jsme neříkali, kolik nám bere dohromady, schválně, tak to je zas, ukáž správce úloh, kolik mě bere. Mě to neukazuje, mě to ukazuje 56%. Mě to bere teďka jakoby 15 giga, že jo, ale já tam mám spuštěný jako plno těch aplikací, no. Ale mě no, bere prostě 15 to, giga. To normálně mám na tiště a bere mi to 56%, a to jsme dohromady 16 giga, to vychází kolik. Myslím si, že spuštěný nějaký 8,5, tak. Všechny věci, co je spuštěný. Spuštěný. Že na pozadí, co mi jede a vás, tak on mi tam nejde jednou, ale čtyřikrát. No tak to jsou nějaké jeho procesy, které má vnitřní, že? Tak, hele. Hele, teďka nevím, co mám dělat. Nevíš, co máš dělat? Že dosekáno mám. Jo, už to máme. Hele, za chvíli už stejně končíme. 7:30. Aha. Díká rozměrečka. Šárka Hasálová, zdravím, čau. Ještě tam byl Martina Bernardová. Hele, to je faninek, čověče. Tady jako moc nechápu, co se mě v tom stroji jakoby děje. No já jsem zvědavej, co tady z tohoto jako vypadne. Balík. Nebo ono si to rozdělává na čtvrtiny, myslím. Vždycky 25% si to hodí mimo. No protože mám 1180, mám 47 něčeho. 51% balík, aha, počkej, to ten balík teprve vznikne, už to chápu. Já se dívám na ten stream a ty tam máš to plný, ne? To má asi kapacitu do 2,5 tisíce a pak se to přesvěpuje postupně do toho balíku. Jo, už jsem to pochopil. A on to je dobrý, protože nemusíš zastavovat, když vykládáš ten balík. Protože to dáváš když do té uděláš, uděláš 40 balíků, tak se ti odemkne achievement, který má jenom pár lidí na světě. Jo. Kolikže těch balíků je potřeba udělat? Co? Kolikže těch balíků je potřeba udělat na ten achievement? 40. Tak, Šárka... Ale počítaj se i nedokončený. Šárka Hasalová, jak se mám? Hele, mám se jak dobře. Jak se jmenuje, protože já to možná mám i. Já to balím. Ne, to je na ty, na siláže. Hele, počkej, na siláže, a kolik říká? 40 tisíc? Ne, na achievement... Já se ti podívám, jak se jmenuje. Bavlněná stezka, má to 0,2% hráčů a je na to 40, potřeba 40 balíků udělat a počítaj se i nedokončený, jako bavlny. Jo, bavlny. Fromen hraje SK, díky moc za odběr, kamaráde, děkuju moc, jsem rád, vážím si všech fanoušků, díky moc. Josef Važan, zdravím, čau.
No, já totiž, to je právě to, co vlastně mě tady naskakují ti achievementy, ale vlastně vůbec nevím, co je, že jo, když bych se teda mohl bych se podívat na ten Steam, to vlastně tady ti to akorát naskočí a nevíš ani za co teda, jo. No, na tom Steamu taky. Ale ty se můžeš podívat do toho Steamu, že jo, tam to no, máš. No, tam to taky nepíše, za co se to otevřelo. A jo. To jeden člověk dal do komunity jako obrázek, kde to je vypsaný. A jo. Za co je to. Aha, protože mě to vlastně a taky akorát vyskočí, no. Taky ještě jeden achievement, že musíš si dát, já nevím, jak je to u té tvojí verze z Grinds, ale no. U té naší na Steamu, že musíš dát ten Steam do režimu offline, změnit si na počítači rok na 2023, no. Jako o rok, no. Zapnout hru, spustit nějaký save, a při spuštění, jako přistoupení do té hry, do té mapy, by se ti měl otevřít. A to taky nemá skoro nikdo, protože jakoby nevědí, jak to udělat. Co to je za blbost, jako? Nevím. A je to, myslím, že... No. Nikdy není pozdě začít farmařit. Jo, takhle, tak to budou získávat až vlastně ti, co budou... hrát farming jako 2023, tak ho teprve začnou získávat, že jo? No, ono tady je vysvětlení, že musíš spustit rok starou nehranou aha. Mapu. Jo. Nehraný save. No ale ono to jde udělat tak, že si dáš jo. Počítač vlastně do roku 2023. Jo. Ono to potom hra už to... neví, jestli uběh ten rok nebo. Jo. Krobote, to se... Jo, to už to tady vidím. Dělá se mě to tady, no už to vidím, že mě naskočilo 76%, no ale jak já to mám vědět, když to nikde nepíšou, že jo? Jak se dělají ty balíky v tom. To mají kluci trošku mezeru. Tak, hele, takže ještě jednou pojďme se vrátit k tomu, co nás čeká v rámci Farming Simulatoru na kanále Krobot. Tak, vlastně... Jedna věc je, že změníme mapu v rámci našeho dedikovaného serveru. Dedikovaný server bude fungovat normálně dál tak, jako fungoval, bude mít nějaké jasné pravidla, bude mít nějakou otvírací dobu, která teprve bude všechno definovaná, možná se trošku upraví a bude to už jenom pro 8 lidí a bude to jenom, řekněme, pro ověřené, ale tak jako prostě já předpokládám, že na Discordu jsme všichni ověření, nebude to tak, jak to bylo doteďka, že to bylo vlastně přístupný teda jako... téměř úplně všem, to takže si, to se momentálně změní a předpokládáme otevření toho serveru čtvrtek, pátek, třeba to bude až v sobotu, podle toho, jak se to prostě podaří připravit, jo. No, mám to... si, že zítra by to už mohlo jako být, no, ale hele, prostě až to bude, tak to bude, jo, určitě to napíšem na Discordu, takže o to určitě nepřijdete, no a další stream v rámci Farmingu Simulátoru bude opět z dedikovaného serveru, bude to jiná mapa. Kdo bude k tomu potřeba sada nějakých modů, tak tu si samozřejmě stáhnete u nás na Discordu, takže všechno tam bude. No a další stream z Farming... Nebude to crossplay, ale... Jo, nebude to crossplay a další díl z Farming Simulatoru bude zase z dedikovaného serveru. Takže to je jenom proto, no a budeme potom pokračovat jakoby dál v rámci toho. Takže jenom taková změna, no a v pátek pojedem klasický stream z Eurotrack Simulatoru a už nepojedem tu zimní mapu, tak se vrátíme normálně klasicky zase těm základním a pojedem asi i úplně základní mapu, že jeli jsme teďka dvakrát po sobě, jednou Itálii, jednou Francii, takže pojedeme normálně zase klasickou základní hru a... příští týden ve středu bude opět stream z Hunter Call of the Wild. Takže to jenom takhle na to, co nás čeká. No a určitě teda plánuji vydávat videa i z toho American Truck Simulatoru. Uvidíme, jak to půjde, jak to nepůjde. No a uvidíme, no. Jako nějaký plány tam jsou dál, takže jako co natáčet je, jakoby. Takže, hele, díky vám všem za sledování, jsem rád, že jste přišli k dnešnímu streamu, že vás tady bylo zase tolik.
Fromenovi hraje SK, díky moc za odběr. Mělníkovi TV, díky moc za podporu, finanční podporu formou Superchatu. Stejně tak Peťovi Šmidovi, díky moc za podporu streamu formou Superchatu. Takže díky moc. No a jak jsem říkal, pomalu vyčištěte kamiony a v pátek pojedeme Eurotruck Simulator. Takže mějte se fajn a zatím čau.